Čus, tady beastik a vítám vás u dalšího Sazka videa. Dneska si uděláme demo review z našeho zápasu proti Eternal Alpha, který jsme hráli v poslední Blast kvaldě a ukážeme si důvod, proč je důležité na ňuku za téčka mít kinda nějaký stejný default, z kterého se pak dají dělat nějaké jakoby gimmicky plays a jak to potom využít třeba v zápase. Tak pojďme se na to podívat. Začneme tím, že to je v zápase proti Eternal Fire, teda v poslední Blast kvaldě prohráváme 15-11, kdy jsme úplně kompletně pokazili celou CT stranu, ale naše T strana byla docela strong, víceméně všechny ty kola, co jsme vyhráli, byly docela clean, nic nebylo close, prohráli jsme jeden force buy bohužel, ale jinak to bylo docela clean. Tady v tomhle kole bych vám chtěl ukázat, jak z defaultu, který když budete opakovat pořád do kolečka a bude víceméně ten začátek toho kola víceméně stejný, jak se dají dělat určité věci a jak když popřemýšlíte nad tím, že v jeden okamžik, když vám třeba tým jako nevěří, že určitou ten smoke nebo určitou utilitu využíváte na té mapě, tak jak se to dá potom prakticky využít proti ním. Tak pojďme se na to mrknout. S tím, že náš klasický default, nebo uvidíme, řekneme si klasický default, jak by měl vypadat. Nebo jak vypadá u nás. Jdeme tím, začíná kolo, klasicky rozbíjíme všechny skla. Patrikův úkol je prostě rozbít dveře a házet smoke před dveře, takový ten klasický lurk smoke. My tomu říkáme styko smoke, který vybuchne tady před dveřma. A má naznačovat buď to, že jdete vent dive, nebo cokoliv, většinou to je vent dive, hážeme tady tento smoke, hážeme molo na unimu a víceméně opakujeme tady tyhle utility každé kolo, což je naprosto normální věc, dělá to každý tým, ale má to určitý svůj důvod a teďka si ukážeme proč. Moment, kdy tady tohle děláte a děláte to každé kolo s tím, že my vlastně palíme top hat, hážeme smoke a rozbijeme dveře. Každé kolo, někdy ještě k tomu nejdeme main. S tím, že když kombinujete tady tyhle nejdy a děláte to každé kolo a nějakým způsobem jakoby nepanišujete hned ke začátku, nejdete vent dive nebo cokoliv, ale prostě to jenom hážete na fake, ukazujete presence a myslí, jako snažíte se jakoby nějak nabejtit enemy na to, aby buď zrotovali dolů nebo cokoliv a uděláte to třeba 3x, 4x s tím, že my už jsme to víceméně dělali jako každý buy round, co tady byl, tak jsme to prostě po každé udělali. S tím, že ani jedno jsme nešli do šachty, s tím, že ani jedno jsme neudělali nějaký iExplode a nic takového a spíš jsme to používali na fake. Ale teď přišel ten správný okamžik, kdy už prostě jsme si všimli, že prostě nedědou ten smoke a nedávají si moc pozor na ty dveře, protože si myslí, že fakeujeme jakoby ten presence, tak v ten moment může člověk na úkor toho infa, které má třeba zrovna tady Patrik, tady tohle kolonu Patrik, že viděl, že už se prostě ta presence ve dveřích neděje, tak můžeme využít toho, že nějakým způsobem panišneme to, že už si nedávají pozor na tu šachtu. S tím, že tento moment bylo zakolované, že už nedědou dveře, že je možnost si prostě dát boost za šachtou. Pojďme se podívat. Klasicky vidíte, Patrik už ví, že oni to nedědou, nedávají si vůbec pozor na ty dveře, tak si zavolá Indru, jdou si dát boost za šachtu a snaží se najít opening. Patrik v tento moment najde opening a utíká zpět s tím, že ještě pořád to pokračuje. Utíká zpět do lobby, Indra dobře zůstal za tou šachtou a Patrik mu dobře bejtí proto, aby si Imor myslel, že tam nikdo není. S tím, že Indra samozřejmě hnedka, jak Imor začal vracet bulety do smoku, vybíhá zabít tu fejkovou a okamžitě vybíhá na horní a odchytává paze, který byl úplně off guard, vůbec netušil, co se děje a v ten moment má úplně free Ačkový side. Dave zabije Xantare si myslím a tady tohle kolo vyhrajem. Byli jsme zase close tomu comebacku. Tohle bylo asi všechno k tomuto videu, to vám se tam video líbilo, byla to taková maličkost sice jenom, ale určitě to je věc, kterou můžete zakombinovat do své hry, protože to je dost důležité. Uvidíme se u dalšího videa. Čus.